Ahoj lidi, vítám vás u mého nového videa. Dnes to bude takové fakt speciální video. Pitva kancelářské myši, takže se mrknem, co v ní je. Jako je to fakt starý kousek, jako nedávno jsem ji ještě teda používal, jako pořád žije. To vám tady ukážu, vzal jsem si powerbanku, tak mě napadlo to do toho zapojit a voilà, vidíte, žije. Dokonce když ní trošku zasouvám, tak vidíte, že jako prostě žije. Takže jako budu se snažit z toho neudělat pitvu, ale operaci, takže aby nám to přežilo. Nejlíp teda, už ji vypojím. Powerbanku tu už se vám představoval v minulém unboxingu, to už vysvětlovat nebudu. Tak pustíme se do pitvy. Ještě předtím vám řeknu, že je to fakt stará genius, úplně jako, jako fakt starý krám. Vidíte, že tady někde to tak bylo, že to někdo fakt změnil z takového toho starého káblu, tak to změnil na USBčko. Jo, je to tam. Někdo tak změnil. No, tak jako je to starý krám, ale opravdu řek. Jako už nefunguje to strojovací tlačítko, vážně ne. Už jako je to fakt starý krám. Vidíte, že už to drží za izolačku, takže jako, jdu nic, tak pustíme se do pitvy. No, prvně porušíme izolačku, vzal jsem si sebou na to nůž, nůž to zde přeřízneme. Tak, ale, no, už na to vysvaklo. Zde je krycí část myši, jsou zde ty tlačítka samozřejmě, zde je to strolovací, to je tady zde. Tady je ta elektronická část, to vám teďka ukážu, ať se mrknete. Zde máte vlastně posazené to strolovací tlačítko, vidíte, že už se skoro vůbec nehejbe. Je to fakt smrti, takový starý krám, vlastně na XPčko maximálně. Pak jako už, tady máme nějaký řadič. Zde máme vzadu čip, tady vám to jenom vytáhnu, jo, zde to mám polepené, protože už to vypadávalo, takže zde to tak, prošmikneme, zde se dá odpojit, no, celá deska, samozřejmě jsem chtěl odpojit tady ten konektor, který vlastně spojuje tu myš s tady tím USB káblem, jako někdy si to můžeš šiknout, říkám, nechci to fakt zničit, protože třeba, já nevím, taková nouzová myš, jako moc to ani nekliká. Tady tohle už jako po smrti to tělo, přesto bude skoro nejde klikat. Ale dá se to fakt použít tak, že si to vlastně nasadíte. Takhle klidně už bez toho strojovacího tlačítka, to už je na nic. Normálně to dáte do počítače, samozřejmě se s tím zapojeným konektorem. Tak. Hodíte to teda do toho počítače, já to tady házím do té powerbanky, aby mi to fungovalo. A prostě tady si to tak jen tak nalepíte a vidíte, když s ní pohnu, tak prostě žije. Teďka vytuhla a teďka vidíte, že s ní pohybuju, tak ona jako žije. Prostě ten kurzor se mi na tom komplu hýbal, takže jako v pohodě. Teďka před chvílou jsem ji asi tak jako naposledy nějak používal. Už tam teda tu herní myšku, tu jak vidíte, ta je zde. Ta je tady zde. Je to fakt samozřejmě úplně něco jiného. Když to tady jen tak vemu, tak abyste tak nějak viděli, představte si, že to je jako v pořádku. Zde je ta herní myška, taková krásná černá, tohle je takový ulepený, no prostě už starý krám. Tak tohle bylo jenom takové malé srovnání a jdeme k té pitvě. Zde máme teda ten řadič, který nám řídí vlastně, tady je totiž takový, na tom řadiči je rovnou zapojená je takový senzor, který vlastně, když s ním pohnete, tak ten senzor samozřejmě musí být posvícený, což se stará tady ta dioda, kde je takový usměrňovač, ten to vlastně usměrňuje tady na ten, samozřejmě ten senzor, takže je to podsvícený. Buďme rádi, že to není taková ta stará kuličková myš, to je jako už jiný systém.
Tam je totiž vlastně udělaný tak, že se tam hýbe nějak a pak je tam na to daný nějaký diody, special trošku. Jak vidíte, tady jsou mikrospínače vlastně. Vidíte, že ještě jako klikají, takže jako fakt, když bych to tady zapal na komplo, tak jako úplně v pohodě mi to pojede. Teďka samozřejmě ne, teďka tam nemám to podsvícení a ten usměňovač. Tady máme samozřejmě pár kondenzátorů, nějaký dvě pojistky. Nejspíš ty se vypálí v případě. Tady nějaké ty odpory. Zde teda měla být nějaký kondenzátor, což teda jako nevidím, že by tam nějaký byl. Takže jako, no samozřejmě zde můžete vidět Made in China, takže jako kvalitka je bad, prostě bad kvality, no. A tady jsou teda ty mikrospínače, tenhle prostřední je na to ostrovací tlačítko, to se tady připojí, no to už jsem urval. A to vlastně jaké stisknete a je to. Jako já jsem to tlačítko urval i záměrně, protože prostě to už není potřeba, už by to tam jenom otravovalo vlastně, takže jako nic. Zde vlastně máme ten řadič a rovnou tam je napojený i ten senzor, tady je ta podsvícovací dioda, tu bych vám chtěl ukázat v akci. Vidíte, takhle to svítí ta dioda, tady šanu ten řadič a už to jede. Říkám to, aby to žilo tam již, už ne, ono to, ta powerbanka nechce udržovat, no to je jedno. Tady samozřejmě je teda ten káblík, ten je jako standardně prostě, tak, tady je prostě napojené, do toho jde rovnou i vlastně přívod, prostě ty elektriky, aby to žilo, samozřejmě do počítače, ty informace, kde se vlastně ten kurzor vlastně je na té obrazovce, takže to tak asi. Říkám, byla to taková mini pitva, no pro tuhle myš to byla spíše asi operace snad. Budu se snažit to nějak složit, ono je to značně primitivní, teď vlastně tady jenom dám tohle a je to, že je pohoda. Prostě určitě to přežilo. Tohle teda nevím jako co to je, ale vypadá to jak nějaký takový jako repráček, já nevím prostě fakt co to je. Nevím, jako nějak oddělat to nejde. A říkám, já tu myš nechci popravit, prostě už, aby se mi z toho nestala prostě pitva, tak to tam teda nechám. Zde máme tady ten řadič, tady máme ten čip, který to vlastně celý řídí a pak to odesílá tomu počítači, tak ten se vlastně stará skoro o všechno. Zde máme ty spoje, je to teda dvouvrstva, myslím maximálně dvouvrstva deska, možná tři spíš. A vlastně jednovrstva, jo, omlouvám si, je to jednovrstva, protože tady nic není, takže tady je to všechno napojené jenom na jednu vrstu, prostě je to teda tlustý, takže jde vidět, že je to prostě starý šmejt, normálně dneska ty míšky, to je prostě úplně všechno malinké, skoro tam není ani jeden kondenzátor, možná jeden, dva, tady tohle jsem teda nikdy neviděl nějaké myši, teda jako, když jsem si koukal na nějaký to videjko, tak to tam vůbec nebylo, jak jsem říkal, je teda ten čip, mikrospínače, nějaká ta dioda, která to tam do toho vysílá a když se to vlastně pohne, tak ta dioda to pozná, nebo respektive odešle ten signál tomu čipu, ne řadiči, ale čipu, ten se stará o ten kurzor, zde o ten senzor a vlastně ten pozná jako jakou rychlostí směrem, no tak směrem, no směrem vlastně, logicky. No jako teďka už co napadlo, teďka to složím, říkám, je to primitivní, prostě jenom šesem, ale tak a myslím určitě, že ta myška přežije, pak vám to ukážu, že prostě by měla 100% žít myška. Super. Tak, napojíme to zde. Vidíte, žije. Samozřejmě pohnu s tím, zesílí se to.
Takže už je ta myška, dobrý. Pitva se teda z toho nestala. Chtěl bych vám někdy ukázat i jiné pitvy třeba. Někdy něco takového staršího najdu. Pohodě, hnedka rozpitváme, mrkneme se do toho. No asi tak, no. Tak takovouhle mojí domácí pitvou. Obyčejné myši se s vámi budu muset rozloučit. Určitě dávejte lajky, odebírejte a ten, kdo je tady novej, tak samozřejmě dá teda ten odběr. A loučí se s vámi váš Ráďa. Určitě mi napište do komentů, jestli chcete více pitev, nebo čeho chcete víc. Udělám tam nějakou anketu, takže jako... No nic, tak čau. A šťastné a veselé a šťastný nový rok. Čus.